Dámy a pánové, evropský hospodářský prostor je dohoda, která je založena na těch čtyřech základních svobodách. Svobodě pohybu osob, zboží, služeb a kapitálu. Je to to, co se mi na evropské spolupráci velmi líbí. A obdivuju, že země, které jsou v evropském hospodářském prostoru a nejsou v Evropské unii, mají tyto čtyři svobody bez toho, co bych nazval balast, něco navíc. Bez té byrokracie, bez dotačních programů, bez společné zemědělské politiky, tyto země nemusí uplatňovat evropská cla na dovoz zboží. Mají prostě jenom čtyři svobody a nemají tu byrokracii navíc. Tak bych tuto smlouvu nezapleveloval něčím dalším. Naopak, měli bychom si tady z toho modelu vzít příklad. Myslím si, že kdybychom celou Evropskou unii rozpustili a všichni zůstali jenom v této dohodě o evropském hospodářském prostoru, že bychom udělali to nejlepší. Děkuji.